Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z éry Civilizace 6 a z našeho let's play za Aztéky. Pár kol jsem si tady odehrál, jen tak bokem. Ono to stejně nebylo nějak extra zajímavé, hlavně to potřebujeme posunout kupředu. Dopíváme Birmingham, já jsem tady, my jsme teďka vynalezli jednu věc a já jsem se chtěl podívat na to. Jsme vynalezli uran, nebo respektive můžeme najít uran. Zajímavý je, že já mám jedno uránium. Ale nevím z čeho. Říkal jsem si, jestli náhodou to není jako tím, že když to vynalezneme, tak máme jedno, jakože, což je divný, což by byla blbost, nevím. Je to zvláštní, ale prostě já mám jedno uránium a nevím kde. Protože tady nikde na svý mapě ho nemůžu najít. Já jsem to tady hledal tak dobrou čtvrt hodinu, procházel jsem celou svou mapu. Tady takhle to vypadá, uranium, to má Anglie, Londýn. A já za boha nejsem schopen najít uranium. Jsem si říkal, to jsem to hledal. Prvé, když jsem to vynalezl, si říkám, ha, třeba budu mít uranium, budeme moct udělat atomovky a vyhrajeme to ještě. A pak jsem říkal, tak skvělý, tak žádný uranium nikde nemám. Leda, že by to bylo schovaný za nějakýma těma pinama. To je možný. No jenže já žádný nikde jinde nemám. Nebo mám, tady mám. District. Teď mi to napadlo. Ulala. No to je jedno, nemám nikde už žádný. Dvě mám, ne? A to je další věc. Ano, určitě na to bude mod. Skvělý. Ale v základní hře to není, nebo jsem to nenašel? Jak třeba udělat jo, tohle je super věc, já můžu se podívat jako kde je turismus, politika, vláda, blablabla. Co kdyby tady bylo třeba, zobrazte pouze suroviny rýže, pouze tady koně. Ne. Proč? To by bylo moc jednoduchý. Někde máme uran. A já nevím kde. A nevím jak to najít. Že třeba kliknutím na tohle se nic neděje samozřejmě. Tady je jenom jídlo, tady je taky jenom jídlo. Takže budeme hledat uran, asi evidentně, nebo ve pravděpodobně v nějaký z těch nových možná oblastí. Pochybuju, že já bych měl štěstí na to mít uran, jsem si říkal, tak jako hele, když už jsme měli takovou smůlu na ten začátek, na tu oblast, kde prostě produkce byla velice nízká a zaostali jsme tak, co kdybych tohle já vykácel? Já jsem vůl, vidíte to, vykácíme to, tady mám buildra. Co kdybych třeba měl jako endgame trošku lepší? Co kdyby ta hra jako pochopila, hele, tak má blbý začátek, tak mu dáme endgame, lepší. Další věc, no, já jsem hledal tady jedno uranium a pokud jsem ho našel dobře, tak je druhý tady. Já i když přepnu na tohle, tak to nejsem schopen najít. Tady by to mělo být vidět všechno nezávisle na... No, piny tady jsou, teda zavazej zase. Teď to vypadá jak nějaká webová hra v prohlížeči. Kurník, proč to nedá se zvýraznit? Tady je uranium. Nemám, prostě nemám, nevím jak. Neobchoduju ho. Protože s nikým neobchoduju.
A hlavně, kdybych ho obchodoval. Kdybych já ho obchodoval. Dá se to třeba skrýt? Nedá se to skrýt. Kdybych já obchodoval, tak když vezmeme třeba tebe, McDeal, tak já ho nemůžu, tak já bych ho nemohl obchodovat, že jo, když ho obchoduju. Takže... Hej. Nevím, to asi nevyřešíme. Pokud jste to zahlídli, tak dejte vědět do komentářů. Já jsem to teda nezahlídl. Tak, tlakopán. Co tady, pane, v tlakopánu? Přístav. Přístav, že bychom tady postavili přístav. Zdá se, že ano. Tady takhle hezky. Jasný. Tak, v Madridu vybereme... jak to s těma archeologama? Kde seš, kamaráde? Tady seš. Oni mají... Jednou jsem to v životě tady dělal. Ale dáme tohle, to dáme. Broadcast centra si, nebo ne, dáme novou zónu. Jú, my bychom potřebovali neighborhood. Bychom v skutku potřebovali neighborhood. Kolik je tady jídla? Jídla je tady docela dost. Takže nahradíme... Nahradíme nějakou farmu a zdá se, že tuto, protože má pouze 3 jídla. Tahle má 4, tahle má 6 dokonce, nebo 5. A tohle je jenom 4, 3, 4 má 4 jídla. Tohle 5 má to 3 jídla, takže nahradíme. Jasně. Děkuji. Tak, my útočíme, začali jsme útok i na Kongo. Na Mbanza Kongo. Obranu jsme jakž takž úspěšně zničili. Bohužel ovšem... Co je? Aha, já nevidím co. Tady potřebuji dělat menší škatulata. Tak, on může střílet? OK. Tak jo. Proč ne? Beru. Vy čekejte. Minulý kolo se tady vyrojilo spousta barbarů. A tady kolem Birminghamu, takže to bylo taky opravdu vtipné. Chvilku na mě neutočili, pak někteří se rozhodli, jako že by mohli, že asi jako to zkusej a zkusili a už tady nejsou barbaři. Výborně, to bylo docela úspěšný útok na Birmingham. Nice. Město si necháme. Tím jsme výrazně zpomalili ten postup v rámci raketového vývoje Pedra. Já jsem někde viděl, někde jsem to našel a teď už si samozřejmě nepamatuju kde a to je škoda. Tady to nebylo. A kde to bylo? Byl to seznam. Tady ne. To jsou naše města. Byl to seznam. Displeased. Bychom měli ukončit válku, jenže já bohužel... Ani jsou už mínus. Já bohužel nejsem v současnosti schopen ukončit válku. Nebo nemůžu ukončit válku, prostě protože... Všichni mají mínus 2, jo. Fucking hell. Protože my potřebujeme dobít ještě hlavní město Anglie, když už jsme tady. Což bude easy. Chtělo by to dobít Brazílii, protože on tady má poslední, jak jsem našel na tom seznamu, tak tam byl seznam měst, která zkoumají rokety. Ty bláho, kde to bylo? Tady, že by? Ne, tady to nemohlo být.
No. A vedeme na skóre. No, bohužel tohle nám je tak nějak předplatný. Vedeme i na dominaci, to je nám taky předplatný. A na náboženství jsme druzím. Tam na tom ukazateli, ty pláho, kde já jsem to našel, to je fuk. Na tom ukazateli bylo, že Brazilec má dvě města s výzkumem, se Spaceportem, což je Birmingham a Brazília. A Kongo má dvě města, což je Banza Kongo, shodou okolností hlavní město, takže to stejně musíme dobít. A Banza Ntsundi, což je hnedka vedle, takže to dobijeme potom. A tady ještě uránium. Šajt. Počkej, tak se ještě podíváme v rychlosti, jestli náhodou nenajdeme, protože evidentně toho jsem přehlídl, tak je možný, že jsem přehlídl i tohle. Jsem slepoj. Slepej slepoň. Vy jste si to určitě všimli někde, že to je, nevím. Nevidím, to je jedno. Fuk, já už to nevidím prostě. Tak, takže my tady dobijeme Londýn, Brazílii a tady Banza. Tak, zde budeme potřebovat opravit sýpky. A no jo, jenže Banza Ntsundi na nás bude útočit, ale tady tímhle s tím Banza Mpangu. A tady? No tak to je hodně blbé, ale. To je velice blbé. Tyhle z ty... Ah, shite. Tady to je kličkovaná tohle, to není fér. Ach jo. A počkejte, blbej nápad tohle. Zpět. Ten na nás bude útočit. Ne, ten je vlastně naše. Aha. To už je naše, to už je naše, to už je moje. Okay. Dobrá. S tebou. Já bychom mohli postavit teda důl, ale on to nikdo neto. Že jo, oni mají jenom tři populaci. Talensta. Holota, oni jsou okupovaný. Jak se zruší okupovaný? Okupace, jak dlouho trvá okupace? Kolik kol? Occupied, no growth. Food per turn. Až uzavřeme mír asi, že? No, tak to bude chvilku trvat ještě. Fuck! Já měl za to, že... A nebylo to v minulé civilizaci? Že ta okupace prostě... Brazilec s tím svým vrtulníkem tady po mý artilérii zkušený. To jsem udělal tady ty... už jsem tady vytvořil ty... Korps. Co to je korp? Pluk? Ne. Těsně. Fuj. Ty šmejde. Barbaři si tady strašně rozmohli. To můžeme lehce asi my. Kamaráde. Stáhnout. Celý ty džungle vymlátíme, protože tam budeme se postavit distrikty. Tak, může tenhle ten jouda pálit na tohle? Může, ale nic moc tomu neudělá. Takže tohle joudu spíš vylepšíme. Tím pádem mu zvedneme krapet. Co pěchota proti vrtulníkům? To asi není moc dobrý nápad. Ale vy jste daleko, tak vy na něj palte a oni ho dorazejí, jo. By ho mohli dorazit, jasně. Ale elitní vrtulník. Nice. Hele, nový trader, Rio de Janeiro, potřebuje taky trošku tradera. Akorát mi tam povezou islám, což se mi moc nelíbí, ale my budeme mít... Vytáhni artefakt.
A co se stalo? Okay. My budeme potřebovat misionáře. Tak. Zde můžeme opravit synagogu. Wow, nice. Nice. 12 kol. 4 kola. Opravíme tohle. A zde by to chtělo... No stejně tady je 203 kol. Stejně tady není žádný růst, ale uděláme to, uděláme tohle z toho. Tady si můžeme vybrat. Váš archeolog Jotl objevil starověké bojiště, poseto předměty Pedra a Viktorie. Zdá se, že to bylo zakopáno od období renesance. Vyberte si, od jakého národu chcete vlastně získat ty artefakty. Viktoria nebo Pedro. Stříbrná mince. OK. Výborně. Já se do těchto fází většinou nikdy moc nedostával do těch posledních v rámci civilizace, protože ono to je docela nadlouho, že jo, ta hra. A mě často takovýhle zdlouhavý hraní úplně nevždy drží. Takže častěji jsem končil dřív, než bylo zdrávo. Bychom potřebovali další tradery, ale nemáme kde, nemáme za co, máme peníze, no ale... To uranium mi furt vrtá v hlavě, ty bláho. Furt mi to bude vrtat v hlavě. Madrid? Či je tohle, pro boha? Či to je? Že to, či tam není populace, ale je to... Naše tady, to je blbost. No nevadí. Dáme další kolo. Jo, oni furt chtějí mír. Bojujem se Španělem, bojujem s Kongem, bojujem s Brazílií, bojujem s Anglií. Mír jsem uzavřel s Tomiris, protože tam žádná válka neprobíhala a myslel jsem, že to je jako docela zbytečný, aby... Co kdyby si střelil tou bazukou a ne tou pistolkou? To je kongácký, OK. Pal na něj. Tak, výborně, my potřebujeme dělat větší damage tomu městu, už to trvá strašně dlouho to oblíhání, už mě to lehce nebaví. Uvidíme, co tady máme, obchodníka. Jo, teď mi tady vyskákalo spousta lidí ze Steamu, že chce hrát, takže nevidím. Kam? A do Plymouthu. Proč ne? Kolik je to kol? 20 kol. Proč? Proč jo? Ach jo. Kempela, taky ty drobný naše, ale to je podpora toho domácího průmyslu. Ono s nikým jiným moc nemůžeme obchodovat. Teo je tady. Kempela, dáme to Kempelu. Kempela má fakt pitomou produkci, tý to trošku pomůže. Přece jenom to Teo má o něco lepší. Ty opakuj. Tak, misionář nám půjde... Semhlec. Produkce v Plymouthu. Vypadá to na trh. Vypadá to na trh asi. Asi jo.
produkce v Birminghamu to vypadá na studnu. Tak. Ale my můžeme upgradeovat, ok, povýšit. Teď už to začíná být zajímavý. Síla vůči antikavalérii a proti komu? Střelecký jednotky, jak vypadá sakra střelecká jednotka v moderní éře, co to je zač? Já to mám na field cannon, to je kulomet, ne? Není to kulomet? Siege units, to tady skoro nikdo nepoužívá tyhle věci. Máme tohle. To tady taky skoro nikdo nepoužívá. Myslím, že ani jednu z těch jednotek tady nikdo nějak moc nepoužívá. My jsme měli ještě někde jedno, ne? Nějaký naleziště neměli. Vypadá, že ne. Vypadá si, že všechna naleziště byla vykopána. Takže mi to k ničemu už. Ten archeolog? Či co? A pravděpodobně... Všude už něco bylo vykopáno. OK. Tak jo. Tak se asi vrať. Tak. Ty budeš tady... Vykácíš v Brazílii džungli. Celá podobné realitě. Birminghamu. Artilérie za 1700, to je drahý. Jak to, že to tak drahý? Fakt, že to je drahý. Artilérie za 625, to je lepší. To je lepší, kamarádi, to je lepší. Akorát tady nemůžeme, že? Můžeme, no to víš, že můžeme. Akorát se to objeví tady a oni mi na to netka zautočí, to víš, že můžeme. My si vystačíme asi s tím, co tady teďka máme. Bamba. A teďka úplně fakt nevím, jak to bude probíhat, jako jestliže... Oni na mě budou útočit. No tam určitě, no, kamaráde. Tam dostaneš čočku. No schválně, uvidíme. Oni na mě budou točit asi, že jo, z toho jejich území, anebo uvidíme. Tak, takhle. Jako ta trojice pevností, to je výborný. No to víš, že na mě budou točit. Ale naštěstí jejich pokrok není úplně... Jo, ale všichni na mě budou útočit. OK, tohle už je horší. Ty prchante. Tohle mě jako neba. Barcelona. Workshop zní zajímavě. A novej... Co battleship? Máme loďstvo, ale proč ne? Ty, prosím tě, spinkej, ty nemáš co dělat stejně. Ty se už konečně vyleč a ty to tam naper. No, prosím, to je lepší. Ale nemůžeme. Tak. To tady. Tentuj. Tak, budeme potřebovat dalšího buildera pak, ale. OK, tohle ničíme. Já my můžeme na tohle maximálně. No, tak to je docela naprd. Počkej, jak to uděláme, sakryš? Musíme sem. A sem. A sem. A sem, okej. Okay. No,
to bude zajímavé, to bude zajímavé. Točíme vrtulníkem, on tady nebude mít nic zajímavého. Pravděpodobně můžeme... Nevím, jestli útočit napřímo. Co kdybychom dělali korps? Ale zkusíme zautočit napřímo, uvidíme. Jo, to nebude dobrý nápad. To bude chtít ještě nějaký... A co kdybychom dělali korps z tohohle? Proč ne? Jo, jo, jo. Tady máme ještě jezdce, který můžeme upgradeovat na tank. A buildra chci. Buildra. Stepu, dáme buildra. Penízky 580. Tak. Šismou víru. Dále. Misionáři. Dobrá, tohle bude třetí hlavní město, tohle bude čtvrtý hlavní město. No. Budeme muset jako asi... Ne. My budeme muset... Hele, tady je naleziště, ale to je na Kongu. Jo, ty po mně už chtějí další to... tři za jedno, jo. Si až srandu, holka. To není jako dobrý obchod, Jano. To není dobrý obchod, to mi věř. Michaila Kutuzova, džíny, koně, železo, k čemu chce železo a koně pro boha, to by mě zajímalo v tomhle, v téhle fázi hry, ale odmítám, nechci, díky. Tohle musíme stáhnout a to takže okamžitě. If God had really intended... Zkusíme, uvidíme, co to udělá. Bohužel nemáme na výběr moc. V rámci našich jednotek. Tyhle útoky budou... To je marný tohle. Uděláme to takhle, musíme riskovat hold, nedá se nic dělat. Tohle to je náhrada za střelce, že? Já vím, že tohle to teďka úplně... Tohle potřebujeme. Produkce zde, nemáme náhodou bombardéry, máme aerodom. Jak to, že nemáme aerodom tady? What the hell, nepostavil jsem aerodom. 16-18, potřebujeme distrikt asi nějaký takový, hele, že? Milej zlatej. Asi jo. 4-4-4-4-4-5. Zde. Bordelně. Zde teda opravíme trh. To určitě. A zde budeme pokračovat v útoku. Opakuji. Ty pojď sem. Ty šiř víru. Pillage road už jenom. Bych mohl pillage farmu nějakou a doplňám to zdraví pak při nejhorším. No, to bych mohl tady, ale... Uděláme tady. Tady dáme pilič farmu, protože než bychom takto doplnili život, tak to by trvalo. Co? Já jsem s nima útočil už. Jako fakt? Čekej.
Jo. Ha, OK. Už mi ty kola splývají dohromady. Nechci s tebou mír. Ale builder, zdarma, výborně. Tohle, tím ať si útočí. To mě nějak asi... úplně neohrožuje. Tohle mě přestává lehce bavit. No, tuhle farbu vyplníme teďka. Pal, pal, pal. Tak, my půjdeme sem, hlec. 50 života. Tak. Pal sem. Nice. OK. Ty už dostáváš lehce... A počkej, on může... Já jsem tam si mohl zůstat, on má povýšení. Nemusím plenit. No, necháme ho tady. Plenit budeme a pak, když tak ho povýšíme. Když už jsme se pohli teda. Co zde? Co zde? Synagogu? Synagogu za 12 kol. Pravíme. Máme battleship. OK. nice. Vypadá pěkně. Vypadá pěkně. Tady už je zase... Tady tu válku musíme rychle dokončit. Tak sakra, tady jsem mohl, no, až po třech kolech dokončíme tohle. Budeme... On mi ho chce zabít, já budu muset použít asi... vyplenit i povýšit najednou. Budeme muset postavit nějaký letadla. Tak. OK. Pojď sem. Pojď sem. Dál, dál. Ještě ne. Nebo už jo? Já myslím, že jo. Co? Zkusíme to. Uvidíme. Já myslím, že jo. Sakra. Druhý kolo. Tak. Ty pal, protože to zneškodíme už touhle salvou, si myslím. Jasné. Takže defense is out. Tady to pillagni. Ty pojď asi až... Sem, jo. Rio de Janeiro. Encampment. Repeatuj. Send envoy. Brusel. A ty určitě. Tak. Nedostřelí ještě, no tak si vystřel třeba ještě na tohle. Pilič za jídlo. Ty můžeš pak taky piličnout za... Ne, ty máš za zlato, sakryš. OK. Tady to bude trošku náročnější, teda v tom případě. Útočit či neútočit s nimi.
Mně se úplně s nimi nechce útočit. Fuck. Pojďme se stáhnout asi. Ne. Jdeme útočit. Zůru vpřed, hordy mé. OK. Wow, 35 minut. To jsem se zase do toho nějak zabral. Mě zase denouncuje, protože jsem jí nevzal obchody asi. Červenokabátníci tady. Vtipné. Velice vtipné. Přestaň mi střílet na tohle, teď mi chci dát všechno, ty jo. In the mountains on a summer day. Já chci tvoje hlavní město, holka. Pak můžeme mírovat, jak chceme. Pak si můžeme mírovat. Au. On má tady, jaj. To bolelo. To bolelo. Pojď sem. Ne, nic, končíme. Končíme tady s tímhle s tím. Já měl fakt za to, a nebylo to opravdu v civilizaci 5, že dobytá města se po určitých x kolech stávají, jakoby už nemají status dobitýho města nebo okupovaného města. A pak začnou normálně fungovat. Tady je to teda vlastně až po tom, co vyhlásíme mír, že? Až, protože na té mírové obrazovce my si tam musíme naklikat, že chci São Luís, že chci Recife, že chci Rio de Janeiro, že chci Birmingham. Si tam musím naklikat. Do té doby to bude furt v okupovaném stavu. Se to tam pletlo asi v rámci teda ty pětky. Jestli to bylo teda fakt v pětce, nevím. Nevím, to už asi nezjistím, ale tradera, tak, necháme to bejt, ještě dáme tohle, to tady třeba monument ze 4, tak ještě si vystřelíme. Tady na nás bude útočit na tohle. To by ale neměl dosáhnout, ne? Sem. Nevím. Každopádně pal. Jo, tomu se bralo všechno. Nice. Vpřed. A vrtulník to dorazí. Tak ještě uděláme tuhle věc. To je taková ta typická civilizace. Ještě jedno kolo. Ještě jedno. Ještě jedno kolo, tak. Keep, výborně, to je naše. Tudíž, my můžeme ukončit válku s Viktorkou asi. To necháme na příště. My máme teda 3 hlavní města dobyta. Brzy budeme mít 4. hlavní město dobyto. Já kolečko. Jej. Nice. Keep city. Takže tím pádem jsme dobili další hlavní město. Conquered of every civilization, což bude docela náročný v rámci tady tohle, protože jejich hlavní města se nachází Sparta, SD, nechci s tebou prosím tě nic dělat, a to ani nevíme, kde má to hlavní město, tam ta druhá. Počkej, to je Sparta. To je nějaká obrovská ta Sparta. What the hell? Je to Miris? Ne, to je City State. Co tady dělá Němec?
mi si tady docela dobře. Tady je to Midis, OK. Tady má pokrovka. Pokrovka má hlavní město. No, tak to bude teda soud, to bude Voříšek. Pokrovka a pak Sparta, ty kráso. Pravděpodobně se vylodíme zde a pojedeme hnedka na Pokrovku. Budeme muset. Máme 387 z 500 kol. Pokud jsem se koukal dobře, tak co se víry týče, tak nejpokročilejší je co se vědy týče, nejpokročilejší je Pedro a Kongo. Pedro to už tak nějak asi úplně nezvládne možná. Já nevím, jak to funguje právě na tom vědecky. Myslím, že když mu zničím veškerý, nebo zaberu města a respektive zničím tyhle ty space porty, tak on už má smolíka, ne, s tímhle s tím. On už nemůže moc. On by musel postavit další někde. To je jasný, ale jakoby, a tady má další, sakra. Parchant staví. Nevadí, ale zpomalíme ho výrazně, si myslím. To samý Kongo a pak se teda přesuneme tu pozornost na ten druhý kontinent. Tak. Jen tak pro pořádek ještě teda. Jen tak pro pořádek. To necháme na příště, to necháme na příště, už je to moc dlouhý, už to má 42 minut. Jo. Já vám moc děkuju za pozornost. Hele, máme furt jedna. A přitom máme tohle. Je to tím, že... Co to je? To je nějaký wonder? Nebo je to normální farma? Nebo to není farma? Kongo, Woods, Old Road. Ha? Zajímavé. Možná to je v rámci nějaký jiný surovin. Můžou být dvě suroviny na jednom políčku. Blbost. Já nevím. To uránium prostě je tady někde zakletý. A nebo to funguje úplně jinak, než si myslím, že to funguje. No, každopádně pro dnešek už je to opravdu, ale opravdu všechno. Já vám děkuju moc za pozornost. Hello, architekt. No, druhé, ty bláho. A tady staví spaceport, to musíme dobít. Ne, tohle musíme dobít, ale to mě bude tady trošku štvát. Když už tady máme jednotky, tak to dobijeme. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilization 6 našeho Let's Play za Aztéky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. No tak čau.